Já jsem si vzpomněl, že jsem taky dělal ve skladu. Taky, ale já jsem tam vydržel jenom jeden den, ale ne snad, že by mě ta práce nebavilo, naopak mě to bavilo, já jsem dostal takovou tu ještěrku s tou paletou, jak se to takhle zdvihá. A to já ručně jsem musela, takže... Fakt? No tak to je jediný. A teď jsem dostal první svou zakázku a tam bylo chipsy, přinést nějaký. A teď tam bylo jako jedenkrát, no ale oni mysleli samozřejmě jedenkrát celou tu bednu za obrovskou. Tak já tu bednu rozřezal, vydal jsem jeden ten balíček chipsů. Sám Bůh. Narval jsem ho na ten paleťák a vzal jsem tu takovou... Vzal jsem takovou tu průhlednou folii, celý ten paleťák jsem obalil, komplet, jo, a odezdal jsem to a ono to odjelo, to auto s tím. Teď si představ, když ti třeba do Bratislavic nebo do Liberce, to už jedno přijede do nějakého nejmenovaného obchodu, kde samozřejmě čekají na tu nálož, jeden ty chipsy a teď oni tam... Mě jenom muselo bavit to, jak na to museli koukat, jak to stížilo z té rampy. A oni jenom, no to jsou snad blbci, jako jedni čipsy. Tak ty vyhodili hned, jo. Už druhý den jsem přišel a už okamžitě ven, jako tady nebudete. Netušil takový věc.